Původně měli pražští zastupitelé o budoucnosti Libeňského mostu rozhodovat na únorovém jednání zastupitelstva. Nakonec to ale odložili na březen. Chtějí totiž počkat na to, až bude rozhodnutí ministerstva kultury o tom, že most není památkou definitivní. Stanovisko ministerstva kultury ještě nenabylo právní moci, nabyde to až za 15 dnů a ještě se může někdo odvolat. Pražští zastupitelé tak budou v březnu rozhodovat o tom, jestli zruší usnesení z roku 2016, podle kterého se má zvolit cesta rekonstrukce. Samozřejmě nyní platí usnesení, které říká opravit. Já za sebe jako za Petra Dolínka náměstka pro dopravu budu navrhovat zbourání. A jasno v tom, jaký by měl být osud Libeňského mostu, už mají i někteří opoziční politici. ODS určitě bude podporovat urychleně kroky, které povedou k tomu, aby se s mostem, respektive aby byl zbourán most a aby se postavil nový most, tak jak už na to bylo vydáno stavební povolení v roce 2006. Libeňský most je v havarijním stavu a zhruba před měsícem byl uzavřen pro dopravu. V současné době soukromá firma pracuje na jeho zpevnění. Stavební práce běží podle harmonogramu. Ukončení by mělo být na konci února, že potom proběhne celková zkouška, kdy bude zkontrolován most mimořádnou prohlídkou a doprava by se tam mohla vrátit začátkem března. Podle odborníků by výstavba i rekonstrukce vyšly na zhruba podobnou částku. Pražané si ale budou muset na konečné rozhodnutí politiků ještě chvíli počkat. Natálie Forsterová, Televize Praha.